Interní oddělení Nemocnice České Budějovice akciová společnost je oddělení s dlouholetou tradicí. Již v roce 1915 mu byl udělen primariát pro vnitřní lékařství. Interní lékařství se zabývá diagnostikou, prevencí a léčbou vnitřních chorob u dospělých pacientů. Interna je tedy základem celé řady současných specializačních oborů. Hraje významnou roli pro pacienty, kteří jsou polymorbidní, to znamená, že jsou to pacienti se složitým stonáním a právě internista umí komplexně vyšetřit, zhodnotit léčbu a umí pomoci těmto pacientům. V současnosti interní oddělení funguje jako klasická interna s nediferencovaným příjmem pacientů. Disponuje 90 lůžky. Jsou zde ošetřování nemocní s interními chorobami s výjimkou akutních stavů v kardiologii a gastroenterologii, které vyžadují invazivní řešení. Ročně na interním oddělení hospitalizujeme téměř 4000 pacientů s onemocněním srdce, plic, cév, kostí, zažívacího traktu, ledvin, pohybového aparátu, žláz s vnitřní sekrecí, poruch metabolismu s onemocněním krve a imunitního systému. V ambulanci všeobecné interny provedeme 5000 akutních interních vyšetření. Na umělé ledvině se staráme o pacienty s nezvratným ledvinným selháním. Máme pro ně připraveno 15 lůžek pro pacienty v pravidelném dializačním programu. Provedeme za rok asi 11 000 výkonů. Našimi pacienty jsou zejména pacienti, kteří přicházejí pro akutní zhoršení svého zdravotního stavu, ať už jsou to pacienti s onemocněním ledvin, s onemocněním pohybového aparátu, s onemocněním žláz vnitřní sekrecí, s diabetem, s poruchou vnitřního prostředí a metabolismu. Staráme se o pacienty, kteří mají nějaké neurologické problémy, pacienty s dušností, o pacienty s cévními chorobami. Na jednotce intenzivní péče poskytujeme péči kriticky nemocným. Jejich stav vznikl na podkladě infekčního stonání, horečnatých stavů s akutním poškozením orgánů. V roce 2013 jsem se na něco roztonala. Já jsem to sice přežil, ale byla jsem celý rok v nemocnici. To mě nějaký pan Petrášek, doktor, ošetřoval. Jsem chodil i v noci za mnou posteli. A paní primářka se starala, stará se dodneska, to je zácná ženská paní primářka. A mám muže, strašně zlatýho muže. A ten opravdu se o všechno tak stará, aby mi bylo dobře. Těžce jsem byla opravdu nemocná, těžce. Já jsem to přežila a furt jsem si říkala, nepak, já musím kvůli mojim vnoučatům, protože mě miluju.